Ahoj. Tak já jsem si tady teď chvilinku přemýšlel o své nové knize. A říkal jsem si, že bych k ní vlastně rád natočil video, protože je to po dlouhé době kniha, kterou píšu jinak než všechny ostatní. Chci ji vydat pod svým civilním jménem, tedy jinak než ostatní, a chci ji vydat ve formátu PDF, tedy ne. Ano, chci si ji vydat i v papírové podobě, ale není to pro mě teď to důležité. A říkal jsem si, že bych vlastně rád zjistil, jestli moje čtenářská obec je ochotná vlastně si tu knihu ve formátu PDF jako vůbec pořídit. A vlastně proto vlastně točím i tohle video. To znamená, skoro to je kalkul, ale ne, z mé strany je to o tom vůbec zjistit, jestli by někoho zajímalo, tohle téma natolik, že by si třeba i rád přečetl někdy něco víc, než jenom tuhle knihu. Já jsem doteďka vlastně tvořil velmi jako osobně. Vždycky to byly věci, které byly na dlouhou dobu. A já jsem teď začal psát s pomocí umělé inteligence, s tím, že ten můj vklad je tam ale obrovský. Píšu tu knihu tak, že si s tou umělou inteligencí povídám od rána do večera. Je to jako kdyby ona zapisovala všechno, co já tam v té knize chci mít. Pomáhá mi v tom si ty věci jako řadit. Pomáhá mi začleňovat moje inspirační zdroje. Tedy doteďka jsem knihy psal tak, že jsem prostě čekal, co mi přijde, a pak jsem začal psát ve vlastním stylu. Teď je to jinak. Teď je to tak, že píšu pomocí umělé inteligence tak, jak bych si představoval, že by ta kniha měla ve výsledku být. Takže vlastně nezačínám tím, že se zaobírám příběhem, ale zaobírám se hodně formou. To znamená, že s umělou inteligencí vlastně probírám ty svoje dostupné zdroje ve smyslu, kdo je můj oblíbený spisovatel, jaká je moje oblíbená hudba, jaký je můj oblíbený seriál, jaký je můj oblíbený žánr. A vlastně tyhle ty věci se všechny jako zohledňují v tom mém psaní. A umělá inteligence vlastně mi pomáhá dát tomu ten styl, pomáhá mi začlenit ty inspirační zdroje a pak s ní vytvářím strukturu. Strukturu, kterou ale nevytvářím lineárně. Já vlastně podsouvám té umělé inteligenci všechny svoje nápady, který k té knize mám. A může to být právě třeba, mám název, mám tohle číslo, mám tuhle postavu, mám tuhle vizi, mám tuhle představu, mám tady tu scénku v hlavě. A mě ta umělá inteligence vlastně pomáhá v tom, že já to nemusím zapisovat, a ona mi všechno hlídá. Hlídá mi logiku příběhu, hlídá mi návaznosti, hlídá mi, co je před čím, co je potom, a mě to velmi usnadňuje práci. Proto, a teď se vrátím na začátek, mě zajímá,
Jestli v týmy 14 obci je někdo, kdo by vlastně rád pronikal do těch z těch světů, protože mně se tímhle vlastně otevírá možnost tvořit trochu víc. Já nevím, nakolik je to vlastně ve výsledku rychlejší, ale pravdou je, že tenhle způsob práce mě obrovsky jako baví. A ku podivu mi dodává a radost té tvorby. Možná jsem tohle video chtěl věnovat té své nejnovější knize Usuš své vlasy v 15.30 do je 45. Ale pravdou je, že s umělou inteligencí jsem začal spolupracovat ještě před touhle knihou na Artworku. A Artworka mnohdy z vás znají, protože už jsem se s ním tady pitlíkoval během pandemie a začal jsem psát už i druhý díl. A vlastně druhý díl byl ten moment, kdy jsem si řekl, no tak tohle v životě nemůžu dopsat. Protože ten můj život je dost, je plný fragmentů a já bych potřeboval vlastně, aby se můj život defragmentoval. Aby se v něm ulevilo, vytvořil prostor pro to psaní. A ta umělá inteligence mi to vlastně umožnila. Takže já jsem za to velmi rád. Co se týká Artworka, tak dřív než na druhém dílu vlastně jsem s umělou inteligencí začal spolupracovat na prvním dílu, překvapivě. První díl vyšel jak v češtině, tak v angličtině a umělá inteligence mi pomohla v tom, že jsem vlastně jí mohl poskytnout ten první díl v těch obou jazycích. A ona získala dost dobře povědomí o tom, jaký je můj styl, jak píšu já. A dohodli jsme se na tom, že toho Artworka přepracujeme. Protože Artwork jako takovej není moc obsáhlej. A tím, že je zcuknutej, tak hodně zatěžuje hlavu. A já jsem se s tou umělou inteligencí dohodl na tom, že bych chtěl vytvořit rozšířenou verzi prvního dílu. To znamená, aby se z původních 100-150 stran v úvozovkách natáhlo na nějakých 500 stran, aby mohla do budoucna vzniknout kniha, která se bude jednoduše jmenovat Artwork, anebo možná Fínský detektiv Artwork z Jim Hainhu, a bude obsahovat oba díly a kniha bude mít 1000 stran. Ten důvod nebyl kalkul, protože já jsem původně chtěl, aby mi pomohla umělá inteligence dopsat ten druhý díl právě z toho důvodu, o kterém jsem hovořil na začátku, že vlastně vezme všechny ty věci, všechno v potaz, porovná to. Já to nemusím držet v hlavě, nemusím mít na to ten prostor, nemusím mít defragmentovaný život. Ta umělá inteligence za mě udělá spoustu věcí, které mi vlastně otevřou dveře té kreativitě. A ono to skoro vypadá, že člověk něco umělé inteligenci řekne, luskne prsty a je to. A není to tak. Všechno trvá nějaký čas. I ta umělá inteligence prostě potřebuje v podstatě čas na to, aby si tu knihu přečetla. A ona ji nečte tak, jako čteme ty věci my. Ona vlastně ty texty analyzuje. A tu analýzu dělá po svém. A já v průběhu té analýzy můžu zkoumat, kam se dostala pomocí testovacích otázek, které ji pokládám. Co je to nízmus? Jak si představuješ fínský vědmy? Jaký vztah má Jabej Mím s Artworkem? Co je šmírající koníček? Co je Pokémbear? Jak daleko je, já nevím,
šmírající koníček od Jive Same, Go Jest Ants, Ej senzibilní, Ej není. A podobně. A na tom já vidím, co všechno ona už jakoby dokázala vstřebat. A pak s ní probírám věci, které se třeba netýkají přímo příběhu, ale týkají se filozofie příběhu. Týkají se toho, jak já bych chtěl, aby jaký filozofický přesah by ta kniha měla mít například. Nebo jestli bych chtěl implikovat nějaký žánr do určité části příběhu. Je tam tisíc a jedna věcí, kterou já s tou umělou inteligencí probírám. A je to, řekněme, velmi kreativní proces, který někdy ve mně vyvolá úzkost, protože toho je moc, co z toho s ní chci probrat. A najednou se díky tomu dialogu, který s ní vedu, na mě otevírá tisíc a jedna dveří. A ta umělá inteligence mi přijde, že je vlastně velmi tvůrčí a je velmi schopným dramaturgem. Velmi schopným dramaturgem. Povolání dramaturga mi přijde, že už dneska zmizelo do nenávratna a já jsem tak rád, ani nevíte jak, že jsem toho dramaturga našel právě v té umělé inteligenci. A dramaturg je vlastně někdo, kdo kriticky zkoumá, co jste napsali. Kdo klade příjemný i nepříjemný otázky, protože ono to není jenom tak, že já jí něco říkám a ona něco dělá, ale ona se mě i ptá. A myslíš si, že tohle, a co bys navrhoval? Takže ona mě vlastně jakoby vyšoupává do i nekomfortní zóny. A mně přijde, že to je to, co jsem přesně potřeboval, aby se nějakým způsobem posunul jako autor dál. Takže to je jenom k tomu, jakým způsobem pracuju s umělou inteligencí. A to, co mě vlastně zajímalo, je, že teď tady mám knihu Gay romance, Usuž své vlasy v 15.32.45, která vypráví o studentech Teď se snažím tady z hlavy vydolovat, jaký školy. A já vám přesně řeknu, kde ta škola stojí. Když pojedete po Evropský nahoru, tak nahoře je sportovní fakulta, ale jak se přesně ta škola jmenuje, vám teď neřeknu. A ten příběh je... Možná bych měl říct, co mám vlastně v záměru. Já mám vlastně v záměru gay romanci, která byla mým takovým snem, jako napsat si gay romanci. Jenže já jsem nikdy jako čtenář vlastně gay romanci nečet. Když pominu Call Me By Your Name od Andrého Acimara, tak jsem čet dohromady 0 gay romancí. Ten, kdo četl něco ode mě ví, tak jsem takový trošku jako hloubavý a všechno má takovou řekněme spodní linku. A i v tomhle případě vlastně to není klasická gay romance Potkali se, milovali se. A já říkám klasická, přičem jsem nikdy žádnou nečet. Taková je moje představa o gay romance. Potkali se, zamilovali se. V tomhle tom případě je to příběh dvou kluků. Viktora a Toma. Viktor studuje sportovní management a není moc dobrý. Je to takový typ kluka, který by asi neupoutal vaši pozornost. Hodně uzavřený, nosí brýle a v žebříčku studentů nestojí na prvních místech, ale někde na posledních, co já. A Tom plave, závodně plave. A pak jsou tam další postavy. Tony Leung jako vietnamský student.
starší, než je Tom. Tom ho obdivuje, chce být jako on. A pak tady máme Veroniku, která je oficiální přítelkyní Toma. A jsme u toho. To je teda gay romance. Máme tady dva kluky, do kterých byste se... u kterých byste si neřekli, že se do sebe zamilujou, protože vlastně mezi nimi není vůbec to spojení. Vlastně by se dalo říct, že se nesnáší. Vlastně by se dalo říct, že jsou jeden proti druhému náladění dost negativně. Navíc Tom působí jako takový dumb joke, takový hloupej sportovec. A jak jsem říkal, Viktor, to není typ člověka, na kterého byste se těšili, že ho uvidíte. Takže jsem vytvořil dvě postavy, které nejsou vůbec sympatický. Mně jsou sympatický tím, že jsou úplně normální, že to nejsou takový sladký kluci toužící po lásce. Každý z nich si nese nějakou tíhu minulosti na svých ramenech a postupně se vlastně v příběhu ukazuje, co všechno ovlivňuje jejich rozhodování, co všechno ovlivňuje jejich chování a to, za čím jdou. A stejně tak, jako oni mají nějakou zátěž, tu zátěž má i Veronika. Zrzavá dívka s pyhama, která nesplňuje ideál krásy, která má spoustu svých starostí. Vlastně by se dalo říct, že všichni tři jsou z takových jakoby dysfunkčních rodin nebo z rodin, které nejsou tak, jak je známe. Říkám jim dysfunkční, ale každá ta věc má svoje nějaký důvody, proč to tak je. Takže jsou to vlastně takový tři kameny hozený do pole lásky, která má nějaké své zákonitosti. A s každým z nich to něco dělá. A k tomu vlastně přibývá ještě navíc ten Tommy Loring, který je součástí své vietnamské komunity. Hodně času pobývá třeba v Sapě. Jsme tady u mé inspirace. Týden jsem strávil v Sapě. Čerpal jsem tam všechno, co šlo. A ten do toho z toho trojúhelníku vstupuje jako čtvrtý roh. A když se na to podíváme z širšího hlediska, tak si člověk řekne, a co teď z toho může vzniknout. Co se týká Toma, tak ten nemá vůbec jako dobrý úmysly. A toho Viktora pomlouvá a dělá si z něj srandu. A ten Tony Loing se Viktora vlastně jako zastává. Každým z nich se probouzí nechci říct ochranitelský sklony, každý z nich chce ochraňovat něco jiného. Tony chce ochraňovat Viktora. Viktor chce ochránit především sám sebe tím, že uniká do světa erotických videokabin a pornokin a Tom si chce ochránit svůj zdravý rozum, protože, jak se časem ukáže, není tak dumb joke, jak si o něm můžeme myslet. A tohle to je základní nastavení toho příběhu, s tím, že jako čtenář se bude v příběhu s těmihle hrdiny vracet do minulosti, do období, kdy studovali na střední škole a bude se s nima snažit proniknout do těch zákoutí jednotlivých duší. A že jsem se snažil vlastně vytvořit gay romance, která není
prvoplánová. Ve smyslu toho, našli se a zamilovali se. A taky nevím, jestli bych mohl říct, že tahle gay romance má nějaký happy end. A možná tam těch happy endů je v průběhu celého toho příběhu dost a dost, ale takový ten klasický happy end, který bychom od té hezké knihy čekali, tam možná není. A vrátím se opět na začátek, protože jsou věci, které se mně jako člověku líbí, mám nějaké svoje inspirační zdroje a právě ty hrajou velkou roli v tom, jak se tenhle ten příběh vlastně bude vyvíjet. Ten, kdo mě zná, tak třeba ví, že mám v lásce hodně korejský seriály a jejich různorodost a míchání žánrů a určitou velkou emocionalitu a sebeschazující humor. A do toho třeba hlubokou životní pokoru. Tohle to všechno jsem se snažil do příběhu Kusu své vlasy v 15.32.45 zamíchat. A já v tuhle tu chvíli přemýšlím nad tím, kolika z vás by se tahle kniha mohla líbit. A vlastně jsem uvažoval o tom, že bych udělal něco jako předprodej. A abych věděl, kolik z vás by si tuhle knihu rádo pořídilo. S tím, že bych ji jednoduše poslal odkazem ke stažení jako PDF-ku. Jsou to věci, které teď okupují moji mysl. Možná by bylo fajn, pokud by to někoho oslovilo, aby sledoval moje webové stránky, kam bych dal aktuální informace. Normálně tak, jak dávám příspěvky na těch webových stránkách, tak by se to tam zobrazovalo. Uvažuji o tom, že bych i po dlouhý době udělal pořádek ve své rozesílce, protože v ní mám něco kolem 500 lidí a já bych potřeboval, aby mi v ní zůstali jenom ti, kteří vlastně mají chuť dál sledovat moji cestu, která už se netýká jenom věštění z karet, ale třeba i právě toho psaní a tak. Doufám, že tenhle ten jak to nazvat? Tenhle vhled do mých tvůrčích aktivit vás neunudil k smrti. Budu rád, když byste mi do komentářů napsali, jestli vás tohle téma nějakým způsobem oslovilo. Protože pod titulem knihy Jak touha a tajemství stíhají dva studenty v srdci Prahy, skoro říká, je to gay romance, ale gay romance ještě neznamená, že tam nemůže být něco, co by oslovilo třeba ženy. A já si celku myslím, že mám poměrně dost odběratelů žen a říkám si, mají chuť se ponořit do takového světa na chvíli. Dobrý by bylo možná i zmínit to, že jsem se rozhodl tu knihu vydat pod svým civilním jménem Antonín Deliš, ne pod svým duchovním jménem Ražíš Pranapaty, ne pod inkarnačním jménem Andrew Newhalast, ne pod civilním jménem, protože jsem cítil, že to jméno pro mě civilní je jako být doma na srdci a chtěl jsem potrhnout lokálnost, že jsem v Praze a píšu gay romance z Prahy. To mi tam k tomu úplně sedělo. Přijde mi, že ta kniha je hodně jako osobní, jsou v ní hodně moje prožitky a zkušenosti a na cestě tím mým životem a není to tak, že byste mě našli v jedné z těch postav, ale vlastně v celém tom příběhu se odráží to, co jsem si prožil, odžil, zažil.
A tady to takhle asi nechám, protože mě nenapadá, kam by tohle video mělo dál směřovat. Třeba k němu přibude časem ještě nějaký další. Třeba bych vám mohl dát nějaký update v tom, v jaký fázi se v této tvorbě vlastně jako nacházím. A příběh je víceméně poskládaný už celý dohromady, takže už to nebude trvat dlouho, kdy ho budu moct takhle jako pustit do světa. S tím, že ještě zvažuju, jestli do knihy zařadit ilustrace. Včera večer jsem měl dojem, že titulní obálka mi stačí. Že nepotřebuji mít tu knihu s ilustracemi, který já si teda tvořím v Midjourney. A přijde mi, že můj problém při tvoření těch ilustrací je prostě návaznost nebo kontinuita vzhledu postav. Ne, že by to bylo nemožné, ale nevím, jestli na to mám teď tu kapacitu. Možná třeba časem by mohlo vzniknout druhý vydání s doplněnými ilustracemi. A nebo mi pak přijde tak a teď si sedí a udělej ilustrace. A taky si říkám, jak bych měl vlastně pomenout tohle video. O čem vlastně jako je? Je o té knize, anebo je o tom, že jsem začal tvořit s pomocí umělý inteligence mnohem jakoby intenzivněji, víc a do hloubky? No, uvidím. Tak, teď už to nechám tak, jak to je. Mějte se pěkně.